Pozdravení, mé jméno je Smaren a já vás vítám dalšího videa. Tentokrát opět u videa ze hry Europa Universalis 4 v naší hře za Anglii, teď už samozřejmě Velkou Británii. A pokračujeme v válce s Provence. Nakonec jsme zjistili, že můžeme vazalizovat, ale ještě nemůžeme, protože na to není skóre. Místo anexe můžeme dát vazalizaci, to by nevadilo, můžeme jim takhle krmit, můžeme krmit Savojskem a Milánem a já nevím čím vším, ale aby jsme to udělali, tak se musíme zbavit jejich jejich spojenců, kterými jsou Maďaři, potom Bavoři a předtím tu byli i Milánci, ale těm jsme ještě jako za trest, že jim pomáhali, vzali Parmu. Která má slušný base tax. Má šestku, myslím. Pětku. A hele, to jsem nečekal od vás, Bavoři, teda. To si budu muset získat přístup se někoho. No, no, tak co se dá dělat. Pojďme na Modenu. Toskánsko dá. Tak, už je toto fotelu, ale tady zatím zevlí. A my tady hezky dobijeme Maďarsko. Tak, víte co? Vy jim naběhnete do Mnichova. Vzhledem k tomu, že oni teď budou poražený, že jo? Parma nemá hory, má kopce, což není zas takový špatný bonus, dá se říct. A to, takže máme mnohem lepšího lídra, máme 2-4-1, oni mají 0-1-1, takže ani řeka nebude, což je super. Máme mnohem samozřejmě větší počty a asi líp rozpoloženou armádu, takže se nebojím, že bychom měli nějaký větší problém. Ale je ten Toulou. Můžete do Toulou bez toho? Ale pojďte do Toulou. To jsou nějaký alvenský. 0,5. On to nepočítá s těma friendly trupama, ne? Či mě furt, jo? OK. Tak jo, pojďme. Nádhera. Palba prostě, jo. To je něco. Ničení jejich předních linií je teda hezký. Tak, oni se stahujou do Bavorska, někam. Pravděpodobně do Mnichova, tam chodí často. Pokud by nešli, tak se to... Rosorie. Kolonajskonoj. To dáme asi jako další. Než tak, i kdyby se dali sem, tak já nejdřív dobiju Mnichov. By se neřeklo. Kolik by mě stal tu low, aby jsme ho aršli 63, to je jinak strašný. To jsme mohli dát, ale už jsme málo let napřed. Tam nechci dávat teď. Nechci plejtovat tím. Dáme tady DTH a budeme se zbavit jedné vyšitý armády tady. Plus jeden merkantilismus a webeku na 10 let snížení. No, to mám trošku horší příjem z obchodu. Ale ten merkantilismus je natrvalo, tady to je jenom na pár let. Takže v tom je ten rozdíl, v tom je to lepší. Diplomatic technologicals, jo. To je hele. Bavoři. Kdybych vám do White Peace nedát, ano, tak já si půjdu hezky do Mnichova. Maďaři. Ty možná by šli na... A kdybych už vám řekl, že chci být váš panovládce, tak mi to dáte. Ale si vezmeš nějaký penízky. Tak jo, no, tak budete British vlastně. Tak, a víte co? My bychom to možná měli koupit, ne? Počkat, když počkat tady Rakousko mi to nedávat, že já nevím, že mám projít hezky do Dauphine. Mě by zajímalo, já bych totiž mohl třeba říct Provánci, no ježišmarja, Latinsko, sám se tak bojím. Neříkejte, že je to tak naštvalo, že jsem vazalizoval tuhle zemi, teda. Tak Latinsko není silný, že jo. Když nemůžu ještě, jo. Já bych totiž chtěl zkusit sell province Parma. Parma is part of the Empire and Bohemia is the Emperor, ok. Provence does not accept cultural Lombard. No jo, no to je ono sice hezký, ale to takový nepříjemný, abych tak řekl. No nic, tak vás budeme pak krmit za vojskem nebo něčím. A mezi tím
Dám Royal Marriage. A zlepšíme vztahy. Jo, tady díky za přístup. Pak díky za přístup penátkám. Jsme happy. Tak. Jsi docela bouřej. Tylouský 1-3 a Verň 2-7. Ale to dobrý. Dneska je to zatím vypadá fajnově. Takže jsme happy. A Kuba byl portugalská než španělská. Tak je dobrý. Karibas 15%, jak jsou na tom kastelská verze 14, tak nic. Jsem doufal, že by třeba, že by jsme mohli nějak hezky dostanutit, aby se třeba zbouřili proti svým pánům, což by šlo. Takže tak, jsme v něčem napřed, co by se dal hezky takhle? Ne, už nejsme tak napřed, takže ne. Ok, takže nic stavět nebudu zatím. Dobrý. Co Čechy, jak jsou nám na tom s náma? Něco tam je. Zlepšíme a zlepšíme zase s Commonwealthem. Já pak možná odstraním Parmu z toho hra E, nebo Baro, abych teď mohl odstranit. No to odebere něco, ale... No, tak počkáme, až zmizí to starý a pak dám zase odstraním jednou. Co tady, to síčo byly, to je hodně dobrý, ale teď už nejsme tak napřed a nechci být zase pozadu militaristický. To je nejhorší, ve který byste mohli být pozadu, jo. Takže tu si radši budu jako držet fakt na té hladince nejlepší, co jako budu moct. Tak, můžeme přidělat nějaký těžký lodě, jsme mohli. 8 dokonce. Tak hezky to tady naházíme a to samozřejmě nám zase zvedne to, já nevím, jak jsme v nejvíc teď. Jsme furt lepší než Španělska, ale nemáme víc těžkých lodí a to já chci. Že těžké lodě jsou fakt největší síla, co fakt je, takže když budeme těžké lodě, tak jsme naprosto za vodou. Co se týče námoří, bitev. Takže tak, jak jsou na tom vůbec ty indiánský oberaky? 4 roky. Vy jste se předvedli, kolonie. Ale... Jako... Co s tím, že jo? Tak jako... Vojsko, že? Ach jo. Ach jo, kolonie, tyhle. Za co jsem si to zasloužil? Pojďme. I budu muset bedlivě sledovat, jako. Aby se náhodou něco nestalo tý Fatima. Že to by bylo dost špatný. Kardinálský ministr, missionary strength, merčí tolerance víc, popl inflace nebo prestiž. Prestiž. Že teď se nemůžu dovolit na to netolerovat heretik, i když asi žádný, no, já nevím, jestli nějaký mám. A missionary stand mě teď ničemu, ten papa Lincoln, což mám stejně skoro na stovce, takže to je jedno. Největší šanci papežský stát, ten ani nemusí asi nic investovat, ne? No musí? Já když nemá influence, tak jak může investovat? Si může jenom tak, jak chce. Prostě jenom tak jako z legrace si může zainvestovat. Může být fajn. Tak. Hele. Každopádně na deploy, já si tady hezky vezmu tohle. A National Unrest minus 1, to je nádhera. Global tady spozděl se taky super. Konoj. A já pak rozpolním ty armády, že jo. Bych asi mohl udělat rovnou. Half. Konoj. Tak. Oni to dají, že 5000 ku 1,5 většinou a lepší taktiky dělá tak a pušky, to rozhoduje. Takže. Oši, pojďme. Lionai and Dolphin, jo. Tady to je v pohodě, ale Dolphin nebude tak v pohodě, znamená, že tam jsou hory. Teď já nemůžu se přesunout zpátky bez toho, aniž by přijel zpátky flotila. Což je takový nepříjemný.
Tohle je docela dlouhá a stresitelná cesta. A můžu třeba aspoň ty tulouský... Jo, bych možná měl dát harsh treatments. Se možná bude trochu zvedat Liberty Desire. O něco víc. Tak jo. No, tady už jsme v supply, ne? Nejsme? No a totiž ještě ta kolonie není jako... Není kolonie. Protože musí to mít core, aby to jako dávalo ten supply limit reach. Asi teda. Supply ships reach. Samozřejmě, kdybychom měli naval ideas, nebo nějaký ty pak zvyšují snad supply reach a hlavně myslím, že když máte naval dodělaný, tak vám to... No, maritime? Myslím, že maritime asi. Děláme se? Maritime. Jo. To je velice dobrá věc, že se můžou prostě doplňovat v těch seazonách pobřežních, kde máte supply reach. Tak se oni sami opravují ty lodě, což je úplně pecková věc. Tady fina naval supplies, ale ani ne. Jo, opět tady zase siege obrací. OK. No, půjdete do Manhattanu, vy to takhle projedete, spráskáte to a vrátíme se domů. Jsem ale překvapený, že oni nešli sem, jako. Cotton, OK. No, vezmu to rovnou takhle. Tak, 7, za co? Doplňování 26? Asi kvůli tomu, že je to přes moře, co? No, ale nevím, proč je to tak drahý. Zbytečně. No jo, jenom si pomožte, já vám to nepomůže, že si pomůžete. Nevím, proč flankujou tyhle ty, ale pomohlo nám 13 kolonii, to hodně hezký. Tak, a vy si to dosíčujete, já nic sížovat nebudu. Ježíš. A prohráli jsme teda Vodofín. A Václav V. z Čech zvítězil. Dobře. Nechcete vypadnout na tomhle? Ne? Pak ne? Tak já se tady hodím Hua a zkusíme to. Doufejme, že to vyjde. Tak. Defeat Rebels. No to já, to se nebojíte. Jako. To bude. Doufejme. Tak. Tady by se 13 koní jaké mohlo objevit, ale není to problém, že my to rozsekáme. Tak, a nic si dělat nebudu s bojem. Echeminch. Já my jsme si dodělali ten, co? No jdeme. Čekat, ale aby jsme nějak moc nedávali ty unresty, ale víte co, necháme to být, nebudeme pokoušet. Spread of disease, native sin, konoj, ztratí 700, tam se sníží, ano, ztratíme dukáty a zvýší se nám to světlé šance, jo, tak já ztratím nějaký dukáty, máme tisícovku zásoby, takže z toho nebojím. Tak jo. Co flotilo? Ještě chvíli. No, on se ještě ty vásaky trochu doplně a tam. Decision. Blasphemy. Tolerance heretiku menší a zvýší se missionary strength. To nechci. A tak jako štelně, že už nefungují ty klasické protestantské vlny, jako v tom, že tady to je takový jako pár zemiček je protestantských, přitom hodně je, jako je hodně protestantských zemí na světě, takže je to takový trošku nehezký. Jsem si snížil příjem hlavně kvůli těm lodím, co? Harbor fees mám, asi v Neapole předpokládám. Ne, jo, to jsou ty Kastilská Brazílie. Děkuji. Jsme pozadu v hodně věcech. A furt jsme zelený hodně. Ne úplně, ale jsme zelený. OK. Málo evropského bobra. Beru na vědomí. Tak vy se v Londýně sjednotíte. Jsme to dali vážně? No to je nádhera. Má zase doplně hodně. No ale tady těma vojákama. Tak. Nalodit. A hezky domů. Bude se hezká cestička přes oceánek.
Tak jo, pojďte do banky trochu. Tak jo. Dobrý, tady to asi můžu nechat být. Jo, opět to stejný, dobré. A ještě koukám, jo, můžeme udělat tu písničku Britannia Rules the Waves, si pamatuju. A to nám dá Leader Maneuver natrvalo. Třeba 50 a 50 těžkých a lehkých lodí. Znamená, nevím, no, to bude ještě chvíli trvat, to bude až tak jako v tom 18. století si myslím, že už k tomu dosáhneme. Tak, settler chance, again conquistador with 5 tradition, with 5 tradition, tak tradition je, že jako 5 tradition je hodně málo, to by bylo fakt na nic, to by byl prostě conquistador, jako by ušetřili bychom těch 50 military power, ale byl by špatný a to mi, takže mi je takový zbytečný. Já už jsem tak, jo, přes leader limit. Takže takový blbý. Tak, co Španělsku? Ty fado. Karma, taková malinká zamička má tohle, ježiši, škoda, že Byzance nic nedělá s tím. To je fakt škoda, ale... Defeat super. Turn keep Spain out of Italy. Jo, to jsou tady ty tři provincie, nebo dvě, možná nevím, jestli tam bude přece Malta. Mohli jsme keepnout Spain out of Italy, ale bylo těžký. Tak já si dám tady to Manpower a Base Tax Konoji, to se hodí. Tak. Si pak budeme ještě válčit tady s tím Mikmakem potom, tak ale děláte tam někdy core jako? No, dělají, dělají, dělají. Tak se už vytvoří i Kanada koloniální, protože jo. No, něco se přidá? Ne, ono se by to se spíš přidalo k těm 13 kolonii, když bychom vzali tyhle dvě a tuhle. Ale jinak teda zbytek by byl kanadský už. Okay. Řádám takový pocit, že se podíváme. No dřív, ono to ve Viktorii je ukázaný. Tady tahle ta oblast malá. Myslím si, že byla britská právě a oni mají možnost to dát amíkům, aby nějak to, že to jako decision v té Viktorii. Šoký zajímavý. Tu vzjemnou na stívnu líst. Tři, a jo. Už to tady, jo. Bylo rychlý. Můžeme dát se o jednu rychlost asi víc. Tak. Tady pošleme flotily do Languedocu. Jsme se předvedli naší mocnou flotilu britskou. Tak, nicméně opět asi byl docela dost napřed před Španělama. Jo, 114, 93, máme všeho víc. Všech druhů lodí, což je super. Máme teda menší force, menší naval limit, no, to je škoda, ale já se s tím nějak vypořádám. Takže tak. Dobrý. Takže. Provence. Mohli jsme zlepšovat vztah nějak trochu líp, jako. Vůbec nevadilo. Čechy a Commonwealth jsou tam dobře. Španělsko. Co kdyby jsme? Jaký rebeli? Pořádný? Ne? Rakousko? Co Rakousko? Nějaký rebelové? Ne. Brátky? Ale už mají rebeli a dost. Dost rebelíků, dva druhy rebelů dokonce. A dokonce i ty Neapolci mají rebely, no. To je taky blbý plně. 11, 12, no nemají dost, ale nemají lídra tyhle, takže by mohli vyhrát díky tomu. Ještě, počkej, tak Zeta je, oh, jsem souhory, takže chci vás vidět, jak se jich zbavíte. Asi ne. Asi úplně ne, no. Natives, okej. No 1,10, už docela hezky platí. No, moc se nezvyšuje Liberty Desire, to je dobrý. Já to nějak nechci pokoušet. Asi bych pak měl trochu zvedat ty. Já si dám Heresy Barová, protože teď ty technologie jsme pozadu a já nechci zbytečně se vypozadu ještě víc kvůli tomu.
Ježíš, no to je nádherný tohle. Proč? Jo, tady to beru. Proč najednou všichni chtějí military access? Proč třeba vy? Švýcarsko Ulm a Janov. Slovensko Litomer. Okay, takový mini státečky do prdce. Ten konkvistador je mrtvý. Ach jo. Zase lídrů. Evangelická unie. Šmalkacká unie. Zlepšení jasný. Ztratili jsme klid na penaku. Jasně, no, to co našlo. Takže už to teda hodně. Religious war už začíná. Já se můžu přidat do protestantské ligy. A nebo katolický. Čili se přidám do protestantský, budu lídr, protože jsem nejmocnější. To si musím zjistit. Tohle nechám asi na příští video. Já nevím. A rád bych to, protože ono se nějak přesto dá dostat k císařské koruně. A kdybych se stal císařem? No, tak to by bylo. Navíc teda, já jsem ale katolík, já bych se měl stát protestantem. A když bych se přidal do protestantské ligy, tak by mě to přece sundalo toho ochránce víry. Ne? Protože to by bylo docela fajn. Jako vůbec by mi to nevadilo. No, Derby by bylo centrum reformace, no. To je škoda, že tady to už centra reformace nemůže mít. A ne, protože Derby, to nutně to asi. Tak jo, no, evangelický a liga. Tak dáme si merkantilismus. Jo, Sasko to přebralo, tak já budu ten, když se přidám, že jo. Protože jsem mocnější než Sasko. Jak to, že nemůžu být líder? Za 5 let, až můžu dýmit. Jsem možná neměl dělat. Jsem myslel, že můžu být lídr, když to teda Sasko přebrala. Španělsko je v katolické lidze. Latinská karakola. Jsou kavaleristé. My nemáme žádnou mocnou zemi, kromě mě. To není Španělsko. Tak jestli tam nebude Rakousko, tak nebude Svatavo. To moc svatavo. Dánsko. No, tak se na mě nastrojilo Česko. Nenaštvalo. Okej. Ježiš, Abenaki. No. Co s tím? Nevím. Můžu vám to prodat, prosím? Jo. Díky. A ještě tady za. Enter Religious Turmoil, OK. No, oni se tady zbouřej. No tak já myslím, že vám to prodám i tak, že. Jo. Okay. Nemůžu třeba říct tím. Ne, to říkám Mikmak. To já nechci. Tak oni se o to kolonie postarají. Já tomu věřím. Oni až to dobijou, tak oni na ně kolonie půjdou a jim to rozkážu. Wow, Benátky si to moc dlouho neudržej. To asi přidá asi zpátky k Osmanům, ne? Ne. Řecký patrioti, jak jste to přidal k Byzanci? A to mi nevadí. Já jsem šťastný. Všimně bych si dal bacha. Doufám, že ta protestantská liga nezačne válčit dřív, než já lídnu. Víte, já nechápu pak, že nejsem lídr. Já mám být lídr, jsem nejmocnější. Zdaleka, jsem nejlepší země na světě, podle všech. No a ještě Commonwealth se přidá do katolické ligy, ach jo.
Jo, no, že šlechta se bojí. Tak. No super, ale... Jo, kolonie už tam byl. No nic tam hlídaj. No, tak to teda ne, hoši. Vy tam hezky naběhnete a spráskláte ty pojebaný indiány. Rozumíte? Já se nehodlám tady nějak doprošovat nějakých kolonistů. Hej, pryč. Nechci jít lídr. Ach jo. Kolony dneska je jeden. OK, tak půjdeme do Tortugy. Tady je jaká koloniální? Jsou to je Karibik, ne? Ja. Koloniální Karibik. Já tohle to chci, nový ide, co se hodí. Mám nějaký dokončený na máma. Ty jsou dost dobrou diplomatický, že jo? Ale já bych možná dal ty maritime nebo naval. Naval asi bude dobrý. Já mám trade, co? Kvalita, aristokracie, expanze, maritime. Masy naval. Británie je námořní síla, že jo? Či toho dává jako ty opravy, force limity, ceny, ta oprava v tom tom a tady to jsou jako ty bojový. Co já mám maritime, maritime, protože tady to už mám skoro dokončený, já vím, že v těch to dlouho nebudeme asi dělat moc, no, ale já jenom dodělám tady toto a pak už je budeme moc dělat. Takže... No tady bude už kasus byly proti plánům, víš, to je dobrý. Tak. Nick Mack je v koalici. Ježišmarja. Co se bojím? Jdete tam nebo co děláte? Máte za úkol je zničit. Už jdou, nejdou. Ne, víte, zase budou se vlit a štvát mě. Tak. Royal Marriage 5. Nechápu, proč jsme to neměli. A... Kdy nastoupíš, Frederiku? 6 let, to ti docela klesne mezi tím ta legitimita, ale ono se mu to samozřejmě dostane pak zpátky, jakmile nastoupí. No nic, já doufám, že příští měl stihnu vystoupit z té ligy, protože nemáme šanci porazit Commonwealth, Španělsko a k tomu ještě Česko a samozřejmě miliardu těchto malých státečků, se kterými bych neměl problém, ale se zbytkem ano. Nevím, no jako Švéd, možná, že bychom měli šanci, já, že bych se mohl stát nějak císařem, ale jelikož nejsem lídr té nejsem lídr té strany vlastně, tak je to na nic, jo. A nechápu, jak by se jim mohl stát, asi musím být nějak hodně, abych mohl být, nebo bych musel být ten první, no. Takže to necháme být, já se na vás budu čít do dalšího videa, doufám, že se vám tohle líbilo, pokud ano, tak dejte like, dejte odběr a mějte se, čus.